vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Z kopce. Tak. Balíček karet. Vrchní karta pro vás. Porodní bába. Teď, když koukám na tu svoji ruku, stejně jako u všech ostatních znamení, upozorňuji na to, že mám špinavý ruce od malování. Nebudu je drhnout. Porodní bába mi říká, že se zase vyrovnalo skóre. A já si to teď spočítám. Králík, jelen, vapity, motýl, kojot, to jsou čtyři. Medicine man, strážce snů, věštkyně z hvězd, medicine manka a porodní bába. Takže je vidět, že skutečně mezi vámi je hodně těch, kteří mají zaujmout jakési vedoucí postavení. Spíš než jakoby vzývat sílu šamanských zvířat. Respektive možná víc vzývat moc šamanských zvířat, než jakoby se nechat ochraňovat šamanským zvířetem. Tak, ale jak tedy vy máte zaujmout své postavení? To nám tedy řekne porodní bába. Číslo karty, teda karty stránky, na které porodní bába je 148, takže vezmi knížku, která leží poblíž tebe, otevři na straně 148, tato stránka ti víc napoví. Takže porodní bába, ještě tu kartu vezmu a několikrát do ruky bych ji ukázal. Čirokilové, šamanský váček. Tento krásný šamanský vak obsahuje i posvátnou dýmku. Vyroben je z jelení kůže, na kterou jsou přímo našité korálky jednoduchým stehem. Vzor je typický pro lakotské siuxy a představuje formu šamanského kruhu. Na konci třásní visí kužela, které vydávají příjemný zvonivý zvuk, když šaman nese dýmku podle tradice v levé ruce. Malé váčky obsahují drobné osobní šamanské dary jako kameny, medalály, minerály, bylinky a nosí se na krku. Statečný je tlukot srdce, které mnoho zkoušek čeká. Sotvo právě zrodilo se, vděčnost cítí, nic ho neleká. Z deškového domku se vynořuje impozantní plnoštíhlá žena, oděná do sukně s třásněmi, ozdobené buvolí kůží, nese velký šamanský váček s korálkovou výšivkou. Jsem zde, po
potřebuješ pomoc babičky, porodní báby? Jsem z kmene Čerokýů, nebo v našem jazyce Calagi. Tento kmen vychází z jihovýchodní Karolíny a Tennessee. Znám mnoho věcí, kolik čerstvě narozených životů prošlo mýma rukama. Pojď se mnou do domu této rodičky. Leží na jemných kožešinách a aromatická pára stoupá z léčivých bylin, které jsou poblíž. Všimni si radosti v jejich očích, když jemně balí své děťátko a opatrně ho pokládá do indiánské kolébky. Nyní podává novorozence mě a já ho pozvedám do výšky, aby pozdravil soumrak a poděkoval za požehnání velkého ducha. V mém porodním vaku jsou masti, kořeny a bylny, které navozují snadný porod. Zabraňují krvácení a podporují tvorbu mateřského mléka. Všechny jsou pro léčení a pro posílení matky po porodu. Ty také učíme, jak mají pečovat o svoje děti. Dítě je křehké a jemné, ale přesto nesmírně silné, pokud jde o životní sílu. Rozumím mystériím života a smrti, starám se o veškerý nově zrozený a křehký život a o vše, co se teprve vynořuje, o všechny nové začátky. Ty přicházíš ke mně, aby ses dozvěděl, co se nově zrodilo ve tvém životě. Někdy je těžké se oprostit od původní etapy a tím umožnit zrození další, té, která má následovat. Změnit se z dítěte na dospívajícího člověka a potom na dospělého, na rodiče, stařešinu a nakonec znovu se zrodit do světa energie. Zrození je cesta objevů. Buď otevřený vůči novým myšlenkám a novým věcem, které přicházejí do tvého života, jako zaměstnání, zkušenosti nebo vztah. Zreviduj svůj život od narození a zjistí, jestli obsahuje nějaké události nebo oblasti z minulosti, které nyní potřebují léčení, abys nenosil u sebe žádné zbytečné závaží. Moje učení je o tom, jak umožnit životní síle, aby proudila vším, co děláš. Váž si svého vnitřního dítěte, svého života a života dalších lidí i všeho, co je kolem tebe. Šamanský vak, který vidíš na kartě, se používá hlavně k nošení posvátné dýmky. Ta je pro ceremonie modliteb a léčení, ale menší váček, který ti dávám, je na nástroje, které představují tvoje šamanské dary, tvořivost, talent pro léčitelství a zdravou výživu. Dívej se na krásu světa očima, naplněným údivem očima nově narozeného dítěte a buď vděčný za svůj život. Šamanský váček v obrácené poloze, což je výzva do nadcházejícího měsíce, se ptá, jestli jsi neselhal při využívání svých šamanských darů, tvořivosti a talentu. Nedrž se zpátky ze strachu, že tě ostatní nepřijmou, že nejsi naprosto dokonalý. Možná, že příliš lpíš na minulosti a nejsi schopen se zbavit určitých situací nebo lidí, se kterými musíš pohnout nebo je změnit. Uvolni se a zroď se jako nový člověk do nového světa. Zroď se jako nový člověk do nového světa. A to se napiju. Něco někoho porodíš. Možná porodíš sám sebe, možná porodíš psa, možná odrodíš dítě, možná dáš ty sama dítě. Tak nebo tak bude to jízda světelným tunelem. Tak si to užij. A my se uvidíme příští měsíc.